Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího videa ze série Blbosti na netu. Dneska si zahrajeme hru Age of War a tuto hru mi doporučil Pagerius Gameplays a možná se to čte Age of War asi nejspíš. A je to vlastně taková strategie, kde se postupně vyvíjíme a jde o to, že máme tady určitou základnu a nějaký nepřítele a musíme tam posílat svý vojáky. A já se teď podívám, jo. Tak, vycvičíme si jednoho vojáka, tady vidíte, že máme goldy a různý XP na levé straně nahoře a my tam ještě pošleme jedno tady toho a už se tady perou. Postupně si můžeme vylepšovat, tady vidíte, jak máme za 4000 expu, můžeme dát novou tu váru. Nový, jak kdyby. Tak, já si vycvičím tady ty základy zatím, ať aspoň máme něco vlastně novej. Věk a čím novější věk, tím přibývá obtížnost a je to tak, že i nepřátel jako protihráč nebo i počítač může ten věk si vylepšit sám, takže pak musím se mu aj přizpůsobovat, že třeba já budu ještě třeba v době kamene, on bude už tam mít rytíře, takže budu v háji, protože se mu nebudu moc ubránit. Teď jsme si tady koupili nějaký dělo nebo nějaký ten turet. A podívám se, že budu muset koupit si nějaký bojovníky. Tak, koupím si tady tyhle. No, on už má lepší, tak. Výborně, já myslím, že jo, podaří se nám nějak porazit. Uvidíme, jak nám to půjde, snad to půjde dobře, ale... Tady mám nějaký speciál, aha. To jsem asi používat neměl, ale proč ne, aspoň si to tady ukážem. Hraje nám tady pěkná hudba, doufám, že to nebudeme mít zablokovaný. Já bych si měl koupit určitě tady tyhle. Tak pojďte, pojďte. Koupili jsme si jednoho dinosaura, Dino Ridera a Slingshotmana. Tak, výborně. Tak, kolik se to je? 25, no nakoupíme jich asi co nejvíc a jdeme proti ním. Pak si tady můžu prodávat ty turnety a můžu si koupit i další místo na další turnet. Ale já bych byl rád, kdybych vůbec se dostavil k té základně a nějak se jí to podařilo zbourat a hlavně, aby jsme se dostali do dalšího věku. Ale zatím nám to nějak jde, no. Tak, paráda. No, teď bychom to mohli nějak zvládnout. Teď po nich budeme střílet a snad to nějak dáme, no. Postupně nějak si tady dokoupíme si jich pár asi takhle ze dva aspoň. A jdeme hezky proti ním. Máme 1651 zkušeností, dokonce už teď víc a furt nám to přibývá. A jak budeme v novém věku, tak to určitě bude o hodně lepší. Tak, ukažte, jak se nám tady poperete. Jo, já myslím, že to může být dobrý. Přikoupíme nějaký nový. Tenhle stojí stovku, se mi moc nechce, to radši koupím takhle po dvou. Ale pěkně nás tam zničí, je furt se přibližují a mine a ne se k ním dostat. No nevadí, a hlavně doufám, že on se ten protihráč neboli počítač nezíská víc zkušeností než my, jelikož bychom byli tím pádem dřív poraženi a to by bylo hodně špatný. No, uvidíme, jak to bude. Mlaďte je tam. Ježiš, už nemám zase žádný. Aha, já jsem si možná měl koupit tady toto. Oh, jež, tak. A dobrý, turnet nám funguje, ale přiblížili se strašně moc blízko. Vezva, tak teď to budou dino proti dinu, no. To není moc dobrý. Kolik stojí stovku? Tak si oky koupíme. Sakra, ty jsou ale silný. No, to je hodně špatný. Někde jsme udělali chybu. Já vím, že tuhle hru jsem si strašně dávno zkoušel hrát, protože já vždycky aspoň zkusím nějak ty hry, abych věděl vůbec do čeho jdu. A vím, že jsem to docela jako si dával, tak teď mě to přijde, jak kdybych to nějak nedával. No, uvidíme, jak nám to půjde. Já bych mohl tady prodat ten turnet určitě. A koupíme když tak nějaký lepší. Za 200, tenhle je moc drahý, 500, tak ale koupíme tady tenhle. Ať už něco máme, tak. Mohli bychom si tady počkat, za chvilku bude mít to vylepšení, ale jakmile já to vylepším i, co se vylepší rovnou obou, no. A jdem do toho. Ale počkej, já potřebuju tady teď určitě tady toto. Tak doufám, že ještě nějaký tady teď nakoupím. Jo, a máme nejspíš dobu prostě
Teď máme zastaralý turné, takže to bude muset doopravit. A vidíte, už pro nás jdou rytíři, takže my si musíme taky i hned nakoupit. Protože bychom prohráli. Teď máme nejspíš středověk. Jsme měli dobu kamenou a teď máme středověk, nebo dobu železnou, něco, asi doba železná, něco, já nevím, jak to tam bylo. Teď bych mi hodil kámoš, tak ten by to věděl. Nějak se o tu historii zajímá víc než já teda nějak to extra nikdy nemusel, tak kopíme tady ty střelce. Se měl kopít tady nějaký jezdce, a co to je 500, ty brďo. To je pěkně hodně. Tak, já prodám turnet. A podívám se, kolik mě stojí ten základní. 500 katapult, 750 tady tenhle. Tak, já budu teda šetřit. Tak, koupíme nějakýho tady s těma méčema, tak. Jo, jdeme proti ním. Výborně, pak jim můžeme útočit na jejich bázi a vlastně tím vyhrajem nebo prohrajem. Já koupím ten turnet. Ne, já jsem chtěl koupit. Jo, já to tady jsem se překlik. Já jsem chtěl koupit ten turnet a koupíme ten za těch 750 nebo za 1000 olej. Jo, koupím asi ten nejlepší. Když už to tu máme, tak. A koupíme nový bojovník. Já bych koupil. Jo, tak já koupím tady ty všechny za všechno střelce. Jak tady jdou do toho? Jo, už jdem po nich. Ty brďo, jo, běžte do nich. No, sakra. Tak jo, teď bychom to mohli nějak vyhrát. Určitě si tady objednám aj tyhle. A pojďte, postřílej je. Jo, výborně, teď na dálku máme strašně velkou přesilu. Oni si taky už koupili ten nejlepší turnet, takže taky jdou s náma. Není to zas tak jednoduchý, vidíte, že to hrajeme na norma, což je tady nejjednodušší obtížnost. Ale jdem do nich pěkně, pojďte. Tak, výborně. Výborně, koupíme tady ty dva, tyto dva, nebo jeden, já nevím, na kolik mě to vyzbyde. A jdem do nich. Bylo by super je zničit, ale ono to zase tak jednoduchý nebude. Teď by se mi hodili střelci, protože teď tady útočím na blízko a není to ideální. A teď proti mě právě ty střelci jdou, takže to je hodně špatný. Kolik máme na 14 000 do nového věku? No, to bude mít za chvilku. Kolik už natáčíme? Minut 7 minut. No, tak zatím je to dobrý, mám co říkat, doufám, že se vám to bude líbit. Odkaz budete mít jako vždycky v popisku, jak jste zvyklí. A my bychom si měli vytrénovat nějaký muže, tak, tyhle dva a tyto dva. Tak, ale teď jsme se dostali k ním blízko, no. A už tam oni mají dva turnety dokonce. My jsme si taky asi měli koupit. No, ale nemáme na to peníze. Výborně, máme střelce a ty jsme měli mít až potom, ty oni mě zničí, jo. No, ty umřou. Tak, ale určitě si koupíme pár střelců a koně, no. Jezdce potřebujeme, no a na ty nemáme vůbec peníze. No, uvidíme, jak nám to půjde. Zatím teda nic moc. Zase to kazíme, ale já tady můžu vlastně si dát speciálku. Vidíte, že už to je lepší, to jsou moje šipky tady. Tak, běžte. Koupím dva jezdce určitě. Tak a jdeme. Pojďte. Tyjo, ten turnet jak mají nahoře teď mě dost štve. A sakra, oni už si vylepšili dobu. To je hodně špatný. Tak já potřebuji ještě 500 zkušeností a můžem si to taky vylepšit. To už teď nemají cenu nakupovat. Teď právě musím co nejdřív se dostat na těch 14 000. No a doufám, že se mi to povede. Jo, výborně. Upgradenem dobu. Vidíte, už máme taky ten stejný kostelík a tak. Výborně. Pojďte. Ten turet pak bude muset prodat. Kolik mi to za to nabízí? Jo, to mi asi neřeknou, co? A kolik tu stojí? Smálko, no ty brďo. Jo, výborně, oni mají mečíky a my jdeme už s puškama. Ale to je taky, no, chtěl bych to taky s mečíkama. Tak určitě vycvičíme. A uvidíme, jak to tady budeme vyhrávat, no. Ještě na naší báze se ještě nedotkli, ale já bych se nedivil, kdyby to přišlo. Protože já vím, že jsem se v téhle fázi, že jsem se nějak dostal tady do té fáze a pak už jsem byl v háji. Sakra, já nemám bojovníky. Ne. A je to tady a už se nás dotýkají, no jasně. Teď bych potřeboval ten turret.
Ne, já ho nemůžu koupit. To v prdeli, to v prdeli. Tak. Pojďte, hoši, pojďte. Jo, do nich, střílej. Vystřílej to tam, vystřílejte to. Já potřebuji aspoň ten slabý, no. Pojď, střílej už. Střílejte, hoši. No, pojď, buch. Kolik stojí tady ten 3000, tak ale aspoň koupím tady ten. Tak, výborně. Turet na ten prdím. Koupíme dva tady ty a nějaký tady tyhle. Skvělý. Pojďte. Jo, výborně. Kanon tady taky odstřeluje. Ta se taky hodí. 520, paráda. Koupíme určitě tady jednoho toho kanonína. Kanonýr. Takhle se to správně říká. A uvidíme, jak nám to půjde. Ale potřebujeme se dostat dopředu, že nemám žádný bojovníky. To jste mi nemohli říct dřív. Jsme tady furt v naší báze, se mi vůbec nelíbí, potřebujeme se dostat k ním. No nejlepší by bylo, kdybychom zničili hned na začátku, no ale no to není tak jednoduchý. Tady ta hra se zdá, že je primitivní, ale vůbec to tak není. Ale nevadí. A ten kanonýr, ten bude dobrý. Tak, určitě tady ty mečaře asi už nebudeme mít moc šanci, ty... Juj, ty už tady po nás jdou. Hele, můžeme tady využít tuhle speciálku. Aha, to jsem nějaký, tak to jsem asi neměl teď využít, já jsem nevěděl, co to dělá, ale asi jsme teď jak kdyby nějakou chvilku nesmrtelní. No, tak. To nevím, jestli se mi tak povedlo, jako. Tak, pojďte, pojďte, hoši, pojďte. Tak, výborně. Už taky mají kanonýry. No ale oni tady hodí proti mně, mají strašně dobrou převahu, protože mají lepší ten turret a celkově si vedou mnohem líp. Ale to nevadí. My se nevzdáme. Ale měl bych si tady koupit nějaký, já si můžu koupit dva kanonýry, nebo možná i tři. Tady za 400 jednoho a jednoho s mečem. No pojďte, pojďte. Jo, střílej ty můj kanonku, střílej. 45 tisíc. Oh, já si můžu už koupit nový, tyjo. Paráda, ale já vůbec nemám na to, takže teď nevím, jestli jsem udělal dobře, protože jakmile začnu vycvičovat ty vojáky, tak budu v prdeli. Ale jo, teď je dobrý. Tak, pojďte, pojďte. Tak, výborně. A můžeme si pořídit tady nějaký nálety. Jo, skvěle. Turet koupíme hned, kolik stojí? 7000, aha, tak na ten nemáme. Ale nakoupíme nějaký vojáčky. Tak, pojďte. Jo, oni teprve až teď začali dávat vojáky, takže dobrý. Jo, máme už zejít se zbraněma. Výborně, střílej po ní, střílej, ježiš, to, jak může... To mi řekni, že mi ho zabije v obyčejný s kudlou, tyjo. No jasně, že jo. Oh, aj tank. Tak, turret. Prodám a hned tady nakoupím nějaký, co na který mám. Jož, já nemám na žádnej. To je špatný. Tak. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojď. Pojď. Ano. 200 tisíc, no tady do té úrovně jsem se asi nedostal. Tak. Tak, koupíme ten lepší, no. Výborně. Tak. Oh, to už jsou taky rakety, to je dobrý, to je hodně dobrý. Dostáváme teď i celkem jako dost peněz, protože ono už taky čím novější ten level, tak tím víc to stojí. Tohle ještě nemáme načtený. Jeden tank bychom si mohli pořídit. Pojď, tančíku. Oni už ho mají, ne? Nemají. Tak, pár tady těch určitě. Ten je úplně tady marnej. Oh, teď, no střílej po nich. Střílej, kámo, střílej. Tak. Výborně, ten tank je pěkně pomalej. Tak, vycvičíme si něco nejvíc tady s těmi samopalí, protože ty se budou hodit. Ale ten tank je dobrý.
Ty jo, teď kdyby se mi to tady podařilo, měl zničit ten turret, no ale snaha byla. A určitě jsme se dostali díky tomu tanku zase trošku k něm blíž. A teď jdeme celkem dobře seřazení. Takže dobrý, ty by se hodili ty nálety, to by nám teď úplně strašně hrálo do karet, ale to ještě není načtený a možná to jde použít jenom jednou za to kolo, no. Tančík a na nic jiného nemáme. Oh, tady ten už je teda... Pojď kámo, jsi poslední přeživší, ty to musíš dát. Výborně, teď je zase dobré, že jsme tady blízko té báze, máme tady tohle. 3100. Máme furt víc. Furt co oni víc zničený. Tak, další tank. A koupíme tady tyhle. Oni už taky jdou s tankama, takže se to vyplatí. Kdo z koho? No určitě tady ten vyhraje, protože on měl větší život, že jo. Tak, určitě tady tyhle, ty nebudu vůbec kupovat, se nevyplatí. Oh, můžeme koupit nový level. To je bezva. Co to sakra? Jo, to už jsou ti. To už jsou nějaké, kdyby vesmír, prostě fakt vzdálená budoucnost. No a teď máme hodně velkou převahu. Oni ještě jdou ty starý? Oni ještě nemají nový věk? Výborně. Teď bychom to měli využít. Tohle použiju až někdy v pozdějším období. Tak. Že si koupíme tady tohle. Kolik stojí turety? 24 tisíc, máme 10 tisíc, no takže to asi, to ještě ne teď. Tak, výborně. Bylo teda pěkně k ničemu. Tak, pojď. Pojď, zničím to, zničím tu základnu. Jo, skvěle, ano, do nich. A už to mají taky. Škoda, tyjo, to byla dobrá šance, tyjo, kdybychom jich měli víc, tak to by se vyplatilo. Ale s tankama tady proti tímhle, myslím, že toho mají hodně, teď nemáte šanci, no jasně, že jo. Tak, pojďte, pojďte. Pojďte. Tak, ano, výborně. Tak, prodám turret a koupím red novej. Ne, budem šetřit. Turet nepotřebuji, ale já teď potřebuji vojáky. Vojáčky, dělej. Tak. Jo, výborně. Teď by se to hodilo, teď by se mi hodila ta speciálka. Oh, já ji můžu použít, výborně. Tak to jsem, to jsem ani nevěděl, jsem fakt jenom zkusil. Říkám, že nemám co ztratit. A on se to vyplatil, 40 tisíc, 100 tisíc, to je moc drahý. Dáme tady tohle. A kolik stojí nový level? Jo, tohle už je konec, takže já jsem se dostal do konce, já jsem se nikde nezaseknul, no ale prohrál jsem samozřejmě, nepodařilo se mi to, myslím, vyhrát. Ale už jsme tam je teda minule pěkně dost zničili, no ale nestačilo to, kdyby se nevyvinuli, kdybych jich tam měl víc, tak by to bylo mnohem lepší. Co tady můžu koupit? Za 6 tisíc, za 20 tisíc určitě koupíme tady jedno tady to vozítko, nebo co to je. A koupím pak ještě tady toho jednoho. Pojďte, pojďte. Střílej, střílej, ano, ano, ano. Do toho. Výborně. Tak. OK. Ty se ani nesnáš. Ty brde, to je dobrý, to je hodně dobrý. Vozítko. A tady tohle. Doufám, že se nám to načte, to by se nám vyplatilo. Chtěl by to až úplně u konce, teď když jsme tady uprostřed cesty, to je k ničemu. Tak, vozítko a ještě tady tyhle bych potřeboval. 6 tisíc, vydělejte, dělej, pojď. Tak, výborně, výborně. Dobře postupujem podle mě. Mohli bychom to vyhrát. Tak, nezastavujte se, jeď. Tak, výborně, kdyby to vozítko bylo rychlejší, tak by se to vyplatilo. Tak, ano, ano, pojďte, pojďte. Tyjo, kdybych teď mohl použít tu speciálku. Jo, můžu použít, tak jo, pojď. Pojď, pojď, pojď.
tady tohohle Soldiera, tyjo, ten by byl dobrý. Tak. Pojďte, pojďte, žuž. Ne, když tam zase dojdu, tak budu zničený. Tak mě se zabijou. Oni mají zase dva turety, tyjo, to jsou svině. Můžeme ho taky dokoupit, no jasně, že můžeme. A máme na něj? No nemáme. Takže uvidíme, jak nám to půjde, no. Pojď. Tak. Výborně, teď nám tady útočí a... No, koukám, že to má 20 minut, tak ještě budeme hrát 5 minut, no nejspíš to nevyhrajem, ale určitě si to můžete zkusit zahrát, zkusit to vyhrát, já myslím, že vám se to podaří. Určitě, kdo nějak hraje takhle hry víc, tak či strategie, tak určitě má šanci to porazit, no by to nemělo být zase tak těžký. Ale dostali jsme se do konce, máme strašně moc zkušeností, což je strašně moc super. Můžeme koupit tady tyhle zase. Tak, jdeme. Jo, jen nestřílej. Můžeme použít speciálku? No jasně, že můžeme, výborně. Jo, zase jsme se dostali takhle blízko k ním, no. Nejlepší jsou asi tady tyhle, no. A teď bych si mohl dát třeba do zásoby nějaký ty, zase ty auta, ale zase bych to musel proložit tady těma dle. A jo, myslím, že jsem to tady teď udělal dobře. Takže oni ty na mě jdou autama. Tak. Ale ty auta se cvičijou strašně pomalu, takže to je na tom to nejhorší. A teď mám myslím, že dobrou výhodu, protože teď tady střílím jak tím turetem, tak i těma autama. Jo, dobrý, dobrý. Jen pojďte. Ale jsou strašně pomalý, mají strašně pomalý to nabíjení a všechno. Tak, určitě vycvičím tady tyhle vojáky. A pak bych mohl dát do zásoby dvě auta a zase ty vojáky. To je nejlepší mít tak proložený a... No, kdybych měl tady na toho. Tak, pojďte, pojď, pojď. Jo, střílej. Jož už to blbý auto, kdyby tam se neobjevilo. Tak už jsme to mohli zase tam něco zničit. No, uvidí se, jak to dopadne. Ale jsme zase moc daleko od nich. Tak, pojď. Na to nemáme ani náhodou. No, uvidíme, jak to půjde. Tyjo, musím vám říct, že sice mluvím jenom 22 minut, ale nebo 23 nějak tak, ale už toho mám fakt dost. Bude se těším nakonec, mám nějaký vymluvený hlas, tyjo. Šílenost. Tak, pojďte. Ty, jak jsou tady ty seřazeny, čekaj. No, ty auta strašně zdržujou. Jako bez těch aut by to možná bylo i lepší, by tam byly jenom fakt ty bojo, norma je. Ale dám tam teď určitě nějaký to auto, i dvě. A určitě se tady tyhle. Tady ty se hoděj. Ukáž to auto, no to auto teda má výdrž. To se musí nechat uznat. Kolik stojí? 100 000. Když ho prodám, tak dostanu kolik? 79. No tak, doufáme, že na to našetříme. Pojď. Vystřel, výborně. Aha, já můžu mít vlastně ty dva. No nevadí. A určitě se hodí teď silnější. 40 000 na ten slabší, nebo 100 000, abych měl dva, no. By bylo dobrý, ale teď mi by stačilo na těch 40. Tak, výborně. Pojďte.
Tak. Pojď. Tak a necháme to takhle doběhnout, už tady s tím fakt nic dělat nebudu. Možná vím, že bych to mohl nějak vyhrát, ale nechám tady tu poslední válku. Necháme si dát, že jsme to prohráli, normě se kapitulujem. Ale myslím, že to i tak jako bylo dobrý. Že jsme vydrželi dlouho, vydrželi jsme vlastně až do finální fáze. Do finálního věku. Takže myslím, že určitě můžeme být třeba hrdí, že jsme to nějak zvládli. Není to žádná ostuda. Bylo dobrý teda. Než tam dojde, tak bude mrtvej. A ještě něco můžeme ubrat. Tak. Ty jo, bych mohl si koupit tady toho. Tak, koupíme si tady jednoho, tady tohodle. Ale má to pěkně velký dosah. Tu red určitě koupím a zase koupím tady ten modrej. Počkej, musím prodat tady tenhle. A koupím ten modrej. Zkusíme to ještě nějak dát. Tak, všechno dáme tady do těch. Jo, to je dobrý, jak to má to úplně fakt teď velký dosah, takže dobrý, no. A jakmile se k ním trošku blíž přiblížím, tak... A oni už mají málo fázy, my to ještě vyhrajem. Pojď, pojď, pojďte, pojďte. Střílej, běž, běž do nich. To musíme teď dát, to musíme dát, to teď nemůžu ukončit, pojď. Pojďte, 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 victory! Jo, výborně. Takže jsme to vyhráli. Já teda doufám, že se ho teď ten let's play, toto video celkově líbilo. Teda tohle jsem fakt nečekal, to bylo úplně. Já jsem si to ani nevšiml, že jsem začal vyhrávat. Já jsem to vlastně chtěl ukončit v 25. minutě, už jsem se tam vzdával a najednou jsem to vyhrál. No tak já doufám teda, že vás to bavilo ta hra. Děkuji tomu, kdo mi to doporučil. Omlouvám se, teď tomu jenom zase nevím, jako musel jsem se podívat i předtím, než jsem to natáčel a jestli jsem to nějak zkomolil, tak se omlouvám. A já se budu teda těšit zase u dalšího videa a zatím ahoj.